Projekty mezinárodní spolupráce umožnily realizovat na 50 akcí v regionu. V programu Cíle 3 byla pořízena hasičská technika, se kterou se přijeli představit zástupci hasičských sborů do Nového Oldřichova na konferenci o příhraniční spolupráci. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi vás přivítat v Centru pro vzdělávání a kulturu v Novém Oldřichově, kde se koná výroční konference programu přeshraniční spolupráce Česká republika SASCO 2014-2020. Tady jsme se sešli v Novém Oldřichově, kde byli pozváni hasiči z Hrádku nad Nisou, z Chrastavy, z Nového Boru, z Jablonýho a ze Skalice u České Lípy. Protože tyhle ty auta byly zprostředkovány z Cíle 3 a byl jsem osloven v Novém Oldřichově ty auta představit. Dneska jsme tady i kvůli ostatním projektům, jako jsou muzea, různé setkávací domy, silnice a další věci, které je zapotřebí pro život obcí, neboli další technická infrastruktura mimo hasičů. Oni ty hasiči patří do technické infrastruktury zařízení obcí, takže v podstatě obecně dneska a zítra se bude rozhodovat o dalších projektech technické infrastruktury v rámci obcí Libereckého, Ústeckého a Karlovarského kraje. Celkem 32 projektů se bude řešit. Pane hejtmane, využívá kraj také možnosti těchto dotačních programů? Tak kraj je stejný žadatel jako obce, města, neziskovky, podnikatele a další subjekty, takže my jsme teď třeba v poslední době žádali o dotaci na rozšíření expozice muzea v Českého ráje v Turnově, kde by mělo vzniknout muzeum horolezectví, a nebo třeba v tom minulém období se za peníze z Českosaského programu přeshraniční spolupráce podařilo opravit silnici z Mařenic na Krompach. Projektu Cíle 3 už bylo několik společných akcí, vlastně už to trvá přes 3 roky. Co plánujete do nejbližší budoucnosti? Tak teďka na podzim, teďka se dělá cvičení 15. října, to se dělá v Chrastavě, kde se zúčastní hasičský sbor Skalice u České Lípy, Chrastava a hasiči Jordozov Hornic. A na příští rok jsou přichystány jaké akce? No tak jedna možná z nejvýznamnějších, tak budou hasičské slavnosti v Novém Boru, kde slavíme 150 let a které samozřejmě už od začátku koncipujeme jako velké a možná jedno z největších setkání právě všech našich přátel hasičů, právě z Cíle 3, ale i dalších spádově z oblasti Českolipska, Liberecka a vůbec celé republiky a dokonce i ze zahraničí. Když se jednalo o hasičích na monitorovací výboru, tak někdo se rozčilo, proč husecký a hasiči. Já říkám, je dobře, když je nepotřebujeme, ale když je potřebujeme a oni nemají techniku, tak je to špatně. Když těm klukům, se kterýma dělám a o které se starám, a mám tu čest se o ně starat tady třeba s Jirkou Havnerem, tak když dáte tu krásnou techniku z evropských peněz, tak si můžete být naprosto jistí, že o ty životy a o ty hmotné majetky je postaráno. Bez tohoto člověka by se vlastně hasičům minimálně na Českolipsku žilo velice špatně a proto mu fandíme, on fandí nám. A ještě další velká čest je pro mě samozřejmě stát tady vedle Martina Puty, vedle hejtmana a zároveň kamaráda, kterému hasiči také leží velice na srdci. A takže vy jste pro nás naši patroni a vůbec to nepřeháním a děkujeme vám za podporu.